Svobodní kandidují ze dvou takových zásadních důvodů v těchto evropských volbách. Jeden důvod je samotný Evropský parlament, kde kandidujeme s heslem, že chceme bránit tomu, čemu říkáme euronesmysly. To je, když si Evropská komise usmyslí další nějakou věc, kterou chce nařídit všem 500 milionů lidí po celé Evropě. Tak doteďka to bylo tak, že cokoliv navrhla, tak hladce prošlo Evropským parlamentem a Evropskou radou a k nám do našeho parlamentu to přistálo v podstatě jako pokyn, pro který naši poslanci museli hlasovat a byla z toho a je z toho nadále taková potupná hra, že se tváříme v našem parlamentu, že to je k našemu hlasování, ale kdybychom to náhodou neodhlasovali, tak okamžitě přichází žaloba od Evropské komise k Evropskému soudnímu dvoru a oni nás odsoudí k pokutě. Nedávno takovou žalobu podala Evropská komise na Českou republiku s ohledem na to, že se produkt v České republice zvaný pomazánkové máslo jmenuje pomazánkové máslo, i když to nesplňuje normy másla. Marně experti z České republiky říkali, že my víme, že to není máslo, že tomu říkáme pomazánkové máslo, že i tomu, čemu říkají Angličani burákové máslo, taky není máslo. A přišlo nám to absurdní, že se tím zabývali slavní soudci někde ve Štrasburku a že se to překládalo, já nevím, do 20 kolika jazyků a že se tím všichni museli zabývat, všichni tlumočníci a překladatelé kvůli takové blbosti. Ale to, že nám to takhle zakázali, bylo proto, že předtím prošla Evropským parlamentem směrnice o nazývání výrobku, já nevím přesně, jak se ta směrnice jmenovala, no a z té to takhle vyplynulo. Z té vyplynulo, že se už marmeládě, když není z pomerančů a je třeba z jahod nebo z meruněk, nesmí říkat marmeláda a mnoho dalších věcí. Nad tím by se dalo mávnout rukou, protože ta firma, co vyrábí pomazánkové máslo, tak jenom musela změnit ten stroj, který potiskává ty kelímky a nazývá to tradiční pomazánkové. Všichni dál vědí, že to je to staré pomazánkové máslo a tak tváříme se, že plníme směrnici a tu firmu to stálo asi 1 000 000 korun. Tak řekněme, že se to na každý kelímek projeví halířem a skoro to nepoznáme. To je prostě jenom úsměvná věc, ale pak jsou mnohem nákladnější směrnice a jedna z těch nejnákladnějších je, že nám nařizují, že se 13% elektřiny musí vyrábět z takzvaně obnovitelných zdrojů, ze solárních panelů, z větrníků a podobně. A Česká republika ještě zdaleka neplní tady ty kvóty a už nás to stojí asi 40 miliard korun ročně navíc. Kvůli všem těmto regulacím se evropská ekonomika, respektive ty jednotlivé ekonomiky, prakticky zastavily. Takže to, že 5 let už Česká republika neroste a že nerostou další evropské ekonomiky, nemůžeme svádět na finanční hospodářskou krizi, která prosvištěla světem v roce 2008 a 2009. Protože když se podíváme na jiné státy, třeba na USA, tak ty už dávno zase rostou. Švýcarsko, Island, tady ty ekonomiky dávno rostou. Úplně ze všech nejhůř je na tom pochopitelně ekonomika, jako je řecká nebo portugalská, která je ještě v tíživější situaci kvůli euru. A euro považujeme za další takový euro nesmysl. A to, co na euru považujeme za nesmyslné, je právě ta snaha uvalit to na všechny bez ohledu na cokoliv. Mně přijde možná rozumná myšlenka, že by si některé státy, které jsou na tom velmi podobně, udělali mezi sebou společnou měnu. Konec konců dříve německá marka a rakouský šilink byly svázány pevným kurzem, byly de facto jedna měna. Podobně měly měnovou unii třeba státy Beneluxu a možná, že toto jsou podobné ekonomiky, ale odlišnost německá a řecká je obrovská. A jim to euro způsobilo velké problémy, protože když se ekonomika jedna a druhá vyvíjejí odlišně, pokud by měli svůj kurz, tak i ten kurz by odrážel. A ekonomika, která slábne, by na tom byla tak, že její měna by slábla. Ale to by na druhé straně tu ekonomiku zase vytáhlo z potíží, protože když někomu slábne ekonomika, když by Řecku slábla jejich drachma, jejich měna, kdyby měli, tak to znamená, že koupíme tu drachmu levněji. A že se tam víc vyplatí jezdit na dovolenou, že se tam podnikatelům víc vyplatí něco vyrábět, aby to vozili někam jinam. Problém Řecka, obrovský problém je, že oni jsou v tom euru jako ve svěrací kazajce a ačkoliv jejich ekonomika slábne, propadla se o 25%, nezaměstnanost je tam, že 28% lidí je bez práce.
Normálně, kdyby měli svoji měnu, tak by na to reagovala tím, že by oslabila, ale oni jsou dohromady v jedné měně s 500 miliony dalšími lidmi. Takže to euro je bez ohledu na to, co se děje v Řecku, stále za 1,3 $, za 28 korun a tak dále. Takže tady není žádná motivace pro turisty jet najednou do Řecka, nebo pro investory něco tam vyrábět a investovat. Bohužel pro Řecko jsou v eurozóně. Naštěstí pro nás, my v tak hlubokých problémech ještě nejsme, protože jsme si zachovali zatím svoji měnu korunu, ale podle smlouvy máme povinnost euro zavést. Respektive je to tak, že o tom, že se zavede u nás a když se zavede u nás euro, rozhoduje Evropská unie. Konkrétně to bude Rada ministrů, která rozhodne o tom, kdy se u nás zavede euro. A Česká republika v tom nemá absolutně žádný hlas. My si můžeme požádat, aby nám ho zavedli dřív, ale oni můžou rozhodnout třeba zítra, když si to usmyslí a náš souhlas k tomu nepotřebují. Proto další věc, kterou bychom chtěli v Evropském parlamentu prosadit, je změna smlouvy o fungování EU. A to tak, aby se euro stalo věcí dobrovolnou. Aby země, která do eura nechce, aby tam nemusela. My teď musíme. A nebo země, která tam je a chtěla by ven, aby legálně mohla z eura ven a zavést si zpátky svoji vlastní měnu. Myslíme si, že taková změna smlouvy se může podařit. Pochopitelně pro změnu smlouvy se musí vyslovit všechny země a ratifikovat takovou změnu ve svých parlamentech, ale navrhnout takovou změnu může Evropský parlament. Já bych byl raději, kdyby to byla česká vláda, která to navrhne. Žádná z minulých to nenavrhla, žádná nepožadovala takovou změnu smlouvy, žádná z nich nepožadovala ani speciální výjimku pro Českou republiku. Když to neudělala žádná česká vláda, ta stávající se to taky nechystá, naopak v programovém prohlášení mají, že jejich cílem je připravit Českou republiku na vstup do eurozóny, tak by to mohl udělat Evropský parlament. A naše šance je, že kromě svobodných se tam dostanou i za Českou republiku další poslanci, kteří by něco takového podpořili, pravděpodobně. A hlavně rodí se podobné strany, nebo se zrodily ještě před námi v dalších státech Evropy. Ve Velké Británii možná vyhraje UKIP, ve Francii pravděpodobně vyhraje Národní fronta, jejíž hlavním bodem programu je vyvést Francii z eurozóny. V Německu vznikla Alternativa pro Německo, jejíž hlavním bodem programu je vyvést Německo z eurozóny. Takže je tady šance, že by se našla nadpoloviční většina evropských poslanců, kteří by souhlasili s takovou změnou smlouvy, aby euro byla nově věc dobrovolná. Kdyby se to povedlo, tak by se možná mohla Evropská unie začít vyvíjet jiným směrem k dobrovolné spolupráci. Že by najednou i další věci, jako třeba požadavky na to, co smí být nižší a ve vyšší sazbě DPH a podobně, že by se mohlo stát jednoho dne věcí dobrovolné. Pokud se proto většina nenajde, pokud se tam zase spojí všechny ty eurosocialisti a eurolidovci v jednom šiku proti stranám našeho typu, tak asi ani nezabráníme dalšímu přívalu euronesmyslů. Každopádně náš hlas bude mnohem více slyšet. A teď se dostávám k tomu, co je druhý důležitý důvod pro stranu svobodných občanů, že jde do těchto voleb. Kdybychom do nich nešli, tak nejenom, že by nebyly nikde žádné takové billboardy, nezvali by nás do debat, jako kdybychom neexistovali. Ale hlavně my v těchto volbách, pokud dostaneme 5%, a je proto teď skvělá šance, dáme signál všem voličům, všem médiím, novinářům, politickým oponentům, že už jsme tou stranou, která překonala 5%, že už jsme s tou stranou, kterou oni můžou bez obav volit do České sněmovny. Takže pokud se teď dostaneme do Evropského parlamentu, tak bych viděl skoro jako jistotu, že se dostaneme v příštích volbách do sněmovny. Já nevím vlastně, který důvod je důležitější, oba dva jsou důležité a proto dává pro nás velký smysl v těchto volbách do toho Evropského parlamentu jít. Tolik mé úvodní slovo a je to beseda, takže beseda je, že vy se budete ptát nebo namítat nebo komentovat a já se budu snažit reagovat, odpovídat. Takže prosím, ten prostor je teď váš.